Dnešek bude asi jeden z nejlepších dnů v životě, protože nás čeká úžasné podmořské divadlo na druhém největším bariérovém útesu, který máme přímo před nosem. Jediný Garden spíše preferuje se nepřipojit a získat lepší odstín kůže z barvy okrová hnědá RAL 8001 na barvu antuková hnědá RAL 8003. Budiš mu přáno. Novida, máme tu ještě známé spoluvýletníky, novozélandské geje. Doporučuje se pěkně namazat krémem a přesto se také potápět v tričku, protože tu hodně připaluje. Slanou chuť nám kapitán zahání talířem s ananasem a pomeranči. You put it on a slow motion, you can see how he opened the big mouth. Yeah, if you put your camera on slow motion. Večer probíhá klasicky. Langusta, pivka, rumy. Tanec.
Celou noc propršelo, ale musíme odjet z ostrova, i když bych tu osobně zůstal, vlastně nic mě tu nechybí. Tak bereme golfový vozík k přístavišti a po hodině cesty se objevujeme v bývalém hlavním městě Belize City. Díky častým hurikánům bylo později hlavním městem prohlášeno vnitrozemské město Belmopan. Začíná pršet. Ale co čert nechtěl, my projíždíme vesnicí Arménia po přehledné cestě, auta před námi začala brzdit a jedno z nich odbočovalo ke stánku s občerstvením. Adam taky lehce přibrzdil. Ale my slyšíme zezadu zvuk brzdících pneumatik, který se k nám rychle přibližuje z dálky. A sakra. Podíváme se všichni na sebe a víme, že tu pár hodin strávíme. Instinkt Adamovi velí, že když jsme na hlavním tahu, že auto o pár metrů odstavíme stranou. Atentátník klidně vystupuje a rozčiluje se, proč že jsme to vůbec brzdili. Ať je situace jakákoliv, oceňuji jeho herecký talent a pokrytectví. Bude zkoušet hodit vinu na nás. Přijíždí policajt Derek a s helmou na hlavě mumlá něco asi 5 minut. Neochotně ji sundává a už víme proč. Ze zadní strany hlavy ukazuje lepru, či co. Vyslechne nás, zarputile ignoruje svědky, co jsou na naší straně a volá vyšší šarži. Ta doráží za 20 minut ve velkém jeepu s nápisem Crime Investigation. Vystupuje s velkým fotoaparátem a oslňuje odleskem jeho zlatého zubu. Od paní domácí jsme dostali tip, že lze kousek po pláži narazit na krokodýly. Ale narazil jsem jen na raního ptáka, Adama, který už okolí prozkoumal. Krokodýly neviděl, jen jejich stopy. Ale narazit tam na odrostlého krokodýla tváří v tlamu stejně není dobrý nápad. Vyrážíme do přilehlého národního parku Coxcomb. Gardna necháváme podle jeho přání na pláži chytnout další odstín hnědé. Belize je jedna z mála zemí, kde lze narazit stále na původní přírodu. Ale co nás zajímá nejvíc a podle čeho je pojmenována naše expedice, jsou jaguáři. Tato cedule v podstatě říká. Určitě vás hlouběji v lese několik jaguárů vždy pozoruje, ale sami je pravděpodobně neuvidíte. Žádného jsme neviděli a nevíme, jestli nás viděl jeden z nich. Vydáváme se na 8 km dlouhý pěší okruh tropickým lesem, ale bylo by možné zvolit i třídenní túru.
překračujeme řadu minicestiček napříč stezkou, o kterých si myslíme, že jsou to hadí cesty. Ale jsou to termití dálnice, které ožijí prý hlavně v noci. Tak jsme ho přece jen našli. Jaguára ušatýho. Při odjezdu z parku nakupujeme ještě místní excelentní kakaové pražené boby. U banánové plantáže přemýšlím, jak si taky nechat zaplatit cestu z nějakého evropského fondu. Chceme k vodopádům, ale strážný se zlatým zubem chce od každého 20 dolarů. No to ne. Cestou nás překvapuje množství rozestavěných a nevkusných hotelů pro budoucí turisty. Většinu z nich k dalšímu prodeji inzeruje Remax. Letadlo tady se otočí po dvou kolech, pak to zvedne. Wow, tak to je James Bond, a tak trochu Major Zeman. Ale už startuje vrtul hodiny. No. Už budou zavírat gate tady, ještě že jsme to stihli. Večer nás ještě barman, pohodář Jake v Lost Reef, obsluhoval tak dobře, že jsme si s důchodci ještě rádi zahráli tu debilní hru s kroužkem na provázku, který se má zachytit na háčku v trámu. V noci chci ještě nahrát nějakou tu hudbu z rádia, ale překvapuje mě množství country písní o Ježíšovi jako z agitky Svědků Jehovových. Just to trust his cleansing blood.